Takže ahoj všichni, já jsem u nového videa a tohle video je zároveň i první video na tomhle kanále a chtěla bych vám říct, že videa budou vycházet jednou týdně, nebo jednou za 3 týdny, nebo jednou za 2 týdny, nebo jednou za měsíc. Uvidím podle toho, jak budu mít čas, každopádně to bude jenom jedno video za týden. Nikdy to nebude víc třeba, o tom bych vám třeba dala i vědět. No, dneska se vrhneme na rozbor článku v Popcornu. No a je to 4. číslo z roku 2017 a my se konkrétně rozebereme článek o asi Shawnu Mendesovi, jak tak vidím, a asi konkrétně o všech celebritách, jak se tak koukám tady všude, tady třeba Emma Watson, jo, nebo Gigi. Uvidíme, tak se do toho můžeme rovnou vrhnout. Takže, má před sebou to bude taková hodně těžké období. Taylor Swift a boyfriend Zayn strávili spoustu času v nahrávacím studiu kvůli jejich společnému singlu I Don't Live Forever. Má Gigi důvod žádlit? Tej ji přece svými aférkami zbolí docela pověstná. Takže, kdyby někdo neviděl, kdo je Zayn, tak je to Zayn Malik, který odešel z One Direction. Celkem mi to štve, ale tak to jeho rozhodnutí. Má celkem dobrý písničky. No a už jsem tu I Don't Live Forever slyšela tu písničku. To je fakt dobrá písnička, určitě se na něm můžete mrknout, dávám ji do popisu videa. Tam budete mít odkaz na tuhle písničku. No a abych to řekla, tak Taylor Swift je 27 a Zayn je 23. Takže je trošičku menší věkový rozdíl, ale to i tak nevadí. Tady je Gigi. To ne. Tak. No, jako ta písnička je celkem dobrá, má celkem dobrou pointu, úplně jsem to pochopila. Myslím, že Gigi asi nemá důvod žádlit, jako Taylor je s svými aférkami docela pověstná. Myslím, že kdyby kluci z One Direction chtěli, tak můžou chodit všichni, ale chcou být otrokami. To je celkem fajn. A my se to jdeme přijít dál. Ne, to je hloupost. Zayn a já si spolu moc rozumíme, prozradila Tay. Kromě toho, přítel mé BFF je pro mě absolutně tabu, to je jasné. Gigi to vůbec nevadí tak dramaticky. Gigi to vůbec nevidí tak dramaticky. Mám z Tay a Zayna radost, jejich single je mega cool. Radost místo starosti. Takže myslím, že to Gigi naprosto krásně překročila. Jak všichni víme, tak asi každého trošku zabolí, když vaše nejlepší kamarádka jde za svým ex, půjde za vaším ex a začne s tím chodit. Každopádně Gigi to nádherně skvěla, já myslím, že tak na to jde celkem dobře, aby společnost nějak utišila, protože jako každý ví, že to trošku zabolí. A myslím, že Gigi se s tím nějak netrápí, možná jí to trošku bolelo, ale asi se tím netrápí, já to celkem klidně. Navíc já jim to taky přeju, Taylor a Zayn by jakože tím to mohlo dohromady být, nakonec je jim dohromady 50, takže to bylo 50, někdo nepochytil. Je dohromady 50, takže já myslím, že to spolu nádherně zvládnou, že ho do důchodu, takže určitě to bude fajn. No, další článek je zřejmě o Shawnu Mendesovi, Emma Watson a no asi tady o těch dvou, takže jdeme to přečíst. Myslíš o celebritě? Tak moc, že se dá říct, že si do ní tak trochu zaboupnutý. Děje se to jen tobě, zažil to dokonce i Shawn Mendes, 18. Je mu 18.
Pak je to Mercy, uznává, že se mu líbí sladká jen roce 26. Ano, jste 8 let od sebe. No, jakože jo, jde to. Tedy přesněji řečeno postava Hermiony z filmu o Harry Potterovi. Když se promítal první film o Harry Potterovi v roce 2001, byly Seanovi 3 roky. Opravdu mi to chytlo až s 5. dílem Vězeň z Azkabanu. Tak jsem se do Hermiony zamiloval. Směje se Sean. Jeho největší sen zůstal zatím nesplněný, setkaní s Emmou. Jeho tweet I love you zůstal zatím bez reakce. Tak tady Sean je asi zřejmě docela dost smutný z toho, že prostě neodpověděla. Já myslím, že Emma asi nebude na mladší klopy na 8 let mladší. Protože jako mohla by, ale nejsem si tím tak jako úplně jistá, protože řekněme si, chtěli byste vážně ve 28 18 letým klukem nebo holkou. Já upřímně asi ne, protože bych asi měla jako nějakého partnera. Uvidíme. No ale Emma moc je volná, takže proč ne? Jako myslím, že tady není žádný problém mezi nimi. Emma je hezká, Sean je hezký, tak já prostě nevidím někde žádný problém. Věk je jenom číslo, říká se, takže myslím, že tohle bude asi velká láska. No uvidíme, takže já doufám, že se vám video líbilo. Tohle bude konec tohle videa a jsem upřímně ráda, protože má to 7 minut. A no, skoro 7 minut. No a my se uvidíme u dalšího videa, dejte like, pokud se vám video líbilo, pokud ne, tak dejte dislike a napište mi do komentářů proč. Tohle je moje show, já jsem Francis a vítám vás na tomhle kanále tímto úvodním videem. Takže uvidíme se u dalšího videa. Čau čau.